zkrácený ruce. Myslíš, že to zvládnem? Čiže nevím, ty, a teď my jsme to nenahrávali ani nepamatuju. Ty vole, teď už jsme na to nešáhli, ty vole, ty nás zabijou, ty fanoušci. Hele, ty jo, já pustím radši rychle nahrávání, ať přesně. To nějak to... A radši začni, ty vole, čím dřív, tím líp. Hele. Jinak bychom nezačali nikdy. A co budeme hrát, člověče, co budeme hrát? Hele, já nevím, co třeba Chaos Engine? A co tady Donkey Konga? Ten jsem si vždycky chtěl zahrát. A máme tady výborný, hele, viděl jsi Another World? A jo, Another World. Ten je dobrý. Ten jsme ještě nehráli, co? Nebo Fenonkudr. Fenonkudr. Ne, Canon Fundr, ale ne. Ty takže... jsi hroznej, taková krásná gamesa, ty to tady takhle przníš, ty vole. Hele, a takže Chaos Engine. Dáme Chaos Engine, jdeme do toho. Co ty na to? Dobrý. Jdem. To už jsem možná mohli. Okay. Tak ahoj naši diváci. Zdravím vás, já Markus. A já Ivosus taky, po dlouhý době. Hurá. Hurá. Máme tady výbornou takovou pecku, kterou jsme hráli jako malí kucí. Markus, vy? Přesně tak. Nejsou to Demon Souly, ani Dark Souly. S tím ještě do toho se ještě nepouštíme s velkou vervou, ale sešli jsme se konečně, a to je důležitý, a taky jsme si našli čas tady na tuhletu skvělou gamesu. Už jsme si to říkali dlouho předtím, že bychom si Chaos Engine rádi zahráli a teďka jsme se k tomu konečně dostali po ano. Další pauze. Snad nám technický záležitosti tady dovolej tohleto nahrát správně. Je to docela zajímavý kousek, Ivosus, řekni vlastně z čeho pochází, jako z jaký konzole hrajeme a... Prosím vás, je to trošku jako drbání skrze pravou rukou na levém uchu, skrze rozkrok, skrze kolem pasu, jo. Takže jedeme z PS3, kde je emulátor konzole SNES, a do který jsme dostali jakoby romku z Amigy. Jo, a je to amigácká hra, vlastně vyšla jako první na Amigu a pak se to rozlezlo na ty konzole. Nejsem si jistý, ale vyšlo to opravdu na hodně konzolí, včetně třeba Sega Mega Drive a tak, ale tam byla horší hudba, to je docela zajímavý ten, protože Sega Mega Drive měla horší zvukový chip a docela výrazně to chybí v té, já už jsem tu verzi taky viděl a takže hrajeme z NESový verze Nintendo, Super Nintendo a hrajeme to teda, nahráváme to skrze PS3, takže šílenost, ale máme jednu takovou featureku, kterou vlastně můžeme použít díky tomu, že to hrajeme z emulátoru na PS3, a to je, že si můžeme jakoby virtuálně ukládat stav hry, takže my budeme trošku cheatovat, protože ta hra je neskutečně těžká a ve dvou je ještě mnohem těžší. Takže budeme hrát ve dvou, což bude taky docela zajímavý, ne všechny let, ne, vlastně v podstatě nehráli jsme nikdy takhle, dá se říct, spolu, takže tady je ukázka té hry. Přesně tak, dobře. Jsme to nechali jsme to doběhnout. Nechali jsme to doběhnout. Ale pojďme se teda vrátit k tomu. Takže pojďme se už pustit do samotné hry. Dáme teda pro dva hráče, jak jsme říkali. Ano, hop, je tam. Odmáčkni to. Start new game. Ano. Ta hra používala passwordy, to je docela zajímavý úkol, jakoby v podstatě ukládání pozic, že si napíšeš ten password, když doděláš. Jasně, ale v našem případě my budeme cheatovat malinko jinak. Takže přesně. Tohle je takový měkký cheat, ty hesla, ale my budeme mít... My pojedeme hardcore cheat. Hardcore cheat. To hned vysvětlíme. Tak, máme tady postavy. Markus, víš o nich něco? No, tak jsou to všechno jako vyvrhelové odpadlíci, ale zajímavý jako charakter. Já jsem vždycky měl rád toho gentlemana, protože je rychlej. Gentleman je tohle? Ne, gentleman je ten vedle. Ale ten, co jsi měl, ten navý, ano. Tak ten je taky perfektní, protože má strašně silnou zbraň. Je sice pomalej, ale má silnou zbraň, takže rozmýšlej. Jo, já si teda mám, jakýho jsem si, tak je důležitý, co ještě obsahuju jako druhou zbraň, jo, tam jsou házení bomb a mapa je taky docela dobrá. Přesně tak, má to ještě speciální zbraň, speciální jako nějakou, zbraň. No, není to vždycky nutně zbraň, že jo, třeba ta jo, mapa nebo lékárnička, to je jo, velmi zajímavý. Tohle je lékárnička, přesně, že? Zajímavý, že se jmenuje Scientist, tahleta postava a na Amize se jmenoval Preacher. Zajímavý, jako kazatel. Aha. Zajímavý, úplně, je to Nintendo verze, takže trošku pozměněná, no. To je jenom tak zajímavé. Tak to jsem si nikdy nevšiml. No. Takže ty si budeš asi brát gentlemana, já si teďka vybírám asi jako bych, první, takže no. Co bys mi doporučil? Ale já bych ti doporučil, ty vado, já toho teď fakt těžký. Pomalu. Ne, Šnekmana si vezmu já.
tak si toho gentleman, anebo si vem toho scientista. Ten je bezvadný. Ten má totiž lékárnu jako speciální feature, takže si můžeš vyléčit. A nebudem používat tu mapu radši? Léčbu to vyřešíme. No mapa taky není špatná, no. Tu má ten gentleman, ale tu, je to těžký rozhodování. Tak jestli chceš. Tak já si ho vezmu a ty si vezmeš tohoto. A já si vezmu toho nejvýho. Ten je můj. Tak, já si vezmu tohohle. Je sice pomalej, ale jako... Je dobrý, má silnou zbraň. Takže tak. Pojďme na to. První level. Musím taky říct, že ta hra má úplně fantastickou hudbu. Prostě opravdu úplně zbožňuju. Takže jedem. Jedem, hurá. Takže, tady vám ukážu teda, jak vidíte, save state slot. To jsou ty, to je ten náš tvrdý cheat. Má to spoustu pozic. Já si třeba na pozici číslo 1 vyberu si pozici číslo 1 a na tuto savenu. To znamená, zmáčknu pravý a klobouček a teď je to uložený, jo? Mm. Save 2, klobouček. A když se budu chtít vrátit do té pozice, tak dám levý pádlo a pravý klobouček. A hop, vidíte? Je to tam. A nahráli jsme stav té paměti vlastně v tu chvíli. Stav té hry. Tak. Což je to fakt jako teda trošku prasárnička, ale zase, jak říkám, ta hra je neuvěřitelně těžká. Takže, aby jsme se někam dostali, tak to budeme dělat takhle. A myslím, že je to docela jako dobrý model, jak se s tou hrou nějak vypořádat. Trochu taková pomoc, ano. Přesně, taková trošku větší pomoc, no. A budeme se samozřejmě snažit nechcípat, jako. Mhm. Je to... Sbírat penízky je nutnost, aby jsme si potom v obchodě mohli za ně koupit nějakou výbavičku. A tady? Jsou taky nódy, které vždycky musíme zničit nebo aktivovat, aby nás to pustilo dál. Přesně tak. Taky nevím, jestli jsme se bavili o tom, ta hudba je úplně fantastická. Opravdu jako super, ten soundtrack, ta úvodní melodie, všechno i v těch levelech. Hrozně, ta hudba prostě funguje. I ještě dneska se mi to pořád strašně líbí. Takže... Ovládání trošku takový to, kostrbatější, jdeme ano. To přes joystick PS trojkovej. Přes gamepad. Přesně, jo. Takže není to úplně vončo, možná bys to mohl zmenšit to okýnko, že by to bylo plynulejší. To už tomu nepomůže. Ne? Bohužel. Zkoušel jsi, no. Teď jsem tady vychytal. Zlatý penízky jsou mají větší hodnotu než ty stříbrný. Jo. To je jenom tak pro zajímavost. Jo, tak dobrý, to jsem se vyhnul. Vem, vzal jsem. Jdu tam. Jdi tam. Bacha, půjdu ze zhora. Ano. Nejsem na ně úplně naštelován. Vidíš, já je dal takhle krásně na dvě rány, nebo? A ty krása. Tak takže, co? Takže mě obětuješ jeden život? Obětuju jeden život. Že bychom to takhle, že nebudem nahrávat? Ty jsi nesejvoval. Já jsem sejvnul jenom na začátku, myslel jsem si, že to nějak dohraju, ale... Ale, no, ale už jsem dával bacha, no. Je pravda, že ta hra je fakt těžká, jako. A ve dvou prostě o to víc, protože musíte se doplňovat. A taky si posouváte trochu v obraz, že jo? A to bývá takový matoucí. Jo, je tady trošku, se pereme o ten obraz, protože ten, kdo jde první, většinou vychytává, no. Hele, teďka takže... pojďme si to nějak... Rozebra. Bacha za tebou, prase s kamerou. Ano. Nebudeme se na to vrhat srabácky, že aby to jeden všechno vyzobal. Počkej, tak kdo... Tak já jsem si vzal jednu mapu. Tak já jsem tu special gun. Tak si ji vem. Jo. Já pak budu střílet ty dvojitý. A vlastně už to sežeru všechno. Ne, to je teda hezký, jo. Tak já to teda uložím. A příště ti to ale nahraju, ty to všechno sežereš. A pak si to přihraju teda, jako. Bacha? Jo, dobře. Příště já tě takhle nenechám. Příště už tě takhle nemohl dát. Tady je dobrý třeba, než bychom zničovali ty hnízda, tak si můžeme tady napakovat těch penízků, ale je to risk trošku, no. Beru žrádlo, panáčku, příště, že dobře, jsem na chcípnutí. No, to seš, veče. Nesmíš se tam vrhat takhle do té akce zběsile? No. Pojďme to... No, ale ty mě znáš a vždycky jdu do toho zběsile. No, právě. Pak to takhle dopadá. Už máš jeden život a na kahánku zase. Jsem na kahánku, no. Dobře, ty? Dobře jsem to udělal, vy. Jo. Jsem tě tam jistil. Přesně. A díky tomu jsme získali... Do prdele, já už jsem taky schytal. Ale ne nějak extra. Nějak moc ne, jenom já jsem takhle No. Vychcípal. Takže tímhle jsme splnili vlastně první level, že jsme tady zničili tyhle ty nódy, nebo jak to nazývají.
A můžeme do exitu. Hop. Běží nám čas. Jdeme. Čas nám nějak, člověče, to tam no, myslím, že, no, ale myslím, že počítá jako... Čím rychleji to splníme, tak tím lepší. Tady vidíte potom, co jsme jako všechno splnili, co jsme mohli splnit. Zajímavý, že ta hra má takovou velikou variabilitu, že můžete si vybírat různé cesty. Fakt si nepamatuju, že, jako, že by někdy jako od té doby byla nějaká podobná hra, že by si třeba sebereš klíč tamhle a někde tamhle na druhé straně se ti otevře cesta. A můžeš to ale udělat i úplně jinak. Nevím, jestli to vysvětlím správně. Zkrátka má mnoho možností průchodu, ale to opravdu jako reálně. Jo, takže... Tam byla statistika, jak jsme to teda vyžrali, no. Co jsme vzali, co jsme nevzali, kolik jsme jich zabili a tak dále. Tak, ta. Druhej svět... Pořád jsme ve stejném světě, level. Ale ve druhém levelu. Každý svět má, myslím, 4. Takže uvidíme, no. Co stihneme. Ukládáš, jo? Ukládám, ano. Zatím tyhle ty první světy jsou fakt jakoby celkem jednoduchý. Pro mě ne. No, tak jako v rámci, ale... Potom dál už je to opravdu hardcore. Teď si tady krademe ty penízky. Kradem, no. Tak já jsem pomalý. Tenhle si tenhle, já si vezmu tohodle. Dobrý. Musíme se nějak to naučit, jako hrát ano. To společně, no. Tak. Tohle už asi nikdo nesebere. A, pardon, takže já se přehraju. Pardon. Teďka dobře jsi to udělal. Ta příležitost, kdy si to nahrajem stojí z toho slotu. No, snaž se opravdu nechcípat. To jsi přesně chtěl slyšet, viď? No. No ne, tak spíš ukládat často. Tak, beru tohohle vlevo. Dobře, dobře, to děláš skvěle. Hele, pěkně se na něj došáh. No, tohle je nebezpečný, že takhle vytahuji ten obraz, nevím, co je za rohem. No. Hele, a další věc je to, že ty penízky jsou tam taky jenom omezený čas, jo, takže když to nevezmu já, nebo ty, to tam prostě zůstane chviličku a pak to zmizí. Pardon? Aj, teď jsem to taky schytal. No, nemyslím si, že to budu nahrávat. To... No, já si to nemyslím. A já mám ještě jako života... Ty trošku máš mám. Nějak odolnějšího panáčka. Já mám totiž, no přesně, on má i víc životů, ten panáček. Víc životů a asi víc vydrží. Já za ním... A, takže pardon, já jasný. Moc často za ní nehraju, ale... Tam vyskočí ta žába, jdi tam. Dobře, pojď. Já to zvládnu, ale narazím o tebe. Tak pozor. Dobře, ty jsi to tady nějak celý postří a... Tak já se omlouvám, ale... Jo. Všechno jsi to vyzobal, dobrý. Savenout. Rychle savenout. Je to trochu slabá. Takže tady je možnost... Dobře, tady možná je... v tom budete mít časem trošku problém se orientovat, ale... Ty naše savey... Někdy je to pěkný chaos, že loaduju dost často. Ty vole. Takže znova. Tak znova. Ona se tam totiž ta žába najednou vyloupne. No ty seš na ní, ne? Na té žábě, nebo... Tady je ta žába, jasně. A tady si dávej pozor, že vyletí další. Tak. Vidíš, jak mám silný ty patrony, to je skvělý. Tak, a tady se dá ta cesta taky zvolit různým způsobem. Teď mi to zmizelo, viděl jsi to? No viděl, protože ty jsi předtím střelil už. Tak pojďme teda tady tudy. Taky se dá tady zvolit ta cesta jinak, kdybychom třeba šli spodem, tak by se to vyvinulo trošičku jinak. Hlavně jde o to vyžrat co nejvíc, no. Vyžrat co nejvíc věcí, pozbírat, to tak nějak, aby jsme si otevřeli všechny ty cesty a... Já to zobnu. No to teda... Já tady chcípám trošku. A jo, ale já jsem taky měl. Dobít. Tak příště vemeš ty, no. Teďka budeme muset hrát na to, aby ses nedostal. Abych nedostal na prdel. No. Takže jdeme, pojďme dál. Tak, co je tady, žába? A do pytle, pardon. Já no, si to přijel. To bude hardcore teda. Takže vracíme čas, no, prostě. No. Prakticky. Tak ještě prosím tě jedno. Ty si chcípnul? Je. Nechcíp. Jo, sebralo mi to. Aha. A jestli ne, předtím, tak teď jo.
No tak pojďme, pojďme. Ve dvou se to hraje teda hůř. Zajímavá je verze pro jednoho. No, no. Kdy vlastně to hraje počítač toho druhého panáčka. Takže nikdy tam nejste jakoby sami. Ale víš, jak já jsem to vždycky dělal, že jsem ho nechal zhebnout. No jo. A vyzobal jsem mu všechny prachy, pak jsem ho nechal zhebnout. A? A sakra. Tak to dopadlo ještě dobře, ne? No, já jsem teďka si vychcípal? Ne, ne, pojďme dál, jedem, hrajeme normálně. Možná to ulož. Dobře. A teďka pojď mi sem. Jo, vidíš, a tady zase ty klíče zvláštně poskládaný. Jo. Sebereš, otevře si ti tady cestička. Ty vole, vidíš, kolik on měl? A zase... Pardon, já ne, jsem dobrý, taky dobrý, chudáček, já jsem... Ty máš docela málo, oproti mně máš. Mnohem no. Míň, já jsem se tady napakoval celkem. No, tak příště žeru já. No, takže... Ach jo. Ach bože. Tady ta žába zrovna tak blbě. Nech mě tam jít, já to zkusím. Dobrý. Dobře, dobře. Ale zase jsem to zobnul. No to víš, no, mě to nedá, ten instinkt. Ty vole, dobrý. Dobře ty. Že ty bys to nestihnul sebrat, musíš se víc snažit. No jo, já se snažím. Tak pojď, to je. To máme zase slupnul. Tak. Jdem nahoru, musíme se prostě víc krejt. Tak ještě, ty vole, to je strašný. Já myslím, že tohle asi divák trošku nebude chápat. Ne, takže... Takhle. A seber to? A sejvni to. Tak, super. Aspoň drobný progres v rámci možností. Hele, vidíte, je zajímavý, já tam střílel a nic to nebralo, jo? No, asi jste... Nebyl jsem ve špatném úhlu. Dobrý, pojďme. Tady se nám objeví za zády, musíš taky trošku... Já si to ještě pamatuju, tu hru. Trošičku, samozřejmě. Já už moc ne. Takže za zády, jo? No, vidíš? No, a to jsem dělal, co jsem chtěl, tak stejně to nejde. Tak pojďme. Tak znova scéna se žábou. Přesně, to je jako znova scéna, přehráváme. Tak. Tady, jak se chcípnul, abych se objevil. Ber víc těch věcí, ono za to, myslím, dostáváš i body. Aha. Jo, a vidíš, teďka, protože jsi to sebral tam, tak se nám tady neotevřela taková cesta. Možná se nám ještě otevře, já fakt nevím, já už si nepamatuju přesně ty zákonitosti. Tak. Žába. Žába, dobrý, děkuju, že jsi mi prosím, že jsem ti to sežral, no ty bys to nestihl. Teď jsem to měl před čumákem. Tak běž, dělej. Jsi vrátil. Nevím, jestli jsem ho neschytal, ale to nevadí. Neschytal, ty to máš asi ne, já jsem furt jakoby na chcípnutí. Tohle byla nějaká žába těžká. Vemeš si žrádlo příště, až bude možnost. Děkuju. Prosím. Tak. Tak tohle je výbuch nějaký šílený. No, to nevadí. Teď jsi schytal. Teda. Schytal, ale to se nedá chytit. Nebudem to furt nahrávat, to by bylo úplně na palici. Dobře. Tak. Teďka nevím, jakou si vybrat cestu. Jasně. No. Jediná tady asi je možnost jít sem. Tak, dobře jsi uložil. To pršit, nahraj to. Takže to nahrajeme. Tak, trošku z dálky. No, vykropit, dobrý. A teď se nám někde otevřela zase cesta, bylo slyšet. Jo, vidíš tady nahoru, ale my můžeme jít i spodem. Tady si můžeme vybrat. Já bych šel bacha, tak bacha na ty žabzy. Dobře ty, zvládnul jsi. Tak, jo, tady to asi nepůjde, ale tam nemáš žrádlo. Jsem možná zabil zbytečně, protože teďka nám zmizí korunka. To se fakt nedá svítit. Jako musí být nějaký rozumný kompromis v tom ty penízky sbírat a zase nevychytávat příliš. Že ne vždycky to prostě jde se, že? Tak pojďme, půjdeme teda tudy. Tady bacha, tady bude past, se nám tady objeví. Ta očkej, já si to tady takhle sejím, no. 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 Někdo z nás chytal, byl jsem to asi já. Asi ty. Ale to nevadí. Pojďme dál. Ale tady máš žrádlo, tak si tak ho vezmi. Tak já si ho vezmu. Jsme na to myslím, pozor. Tak, pardon. To byl deal. Vem si to. Tak, dobrý. Penízky si ber taky. To jsem teda ochotně takhle pozabíjel. A... Pardon. Dobrý, pojďme.
pojďme dál. Takže, vidíš, jo? Já mám problém s tou základní zbraní se do nich prostě strefit. Já vím, no, ono potom dál bude ta zbraň silnější samozřejmě. A budeš mít i dvojitý, no, ale to musíš sebrat hodně těch special gunů. No. Přesně tak. Oni to tady není na každém rohu, no. No, je to vzácnost. Takže pojď. Tak to sejvni třeba. Ano, sejvneme. Tak. No jdeme dál, tady to bude taky zajímavý. Tady bude nějaký strašně rychlej nepřítel, co si tak nějak pamatuju. A vylejzat tady z toho. Tak. Dobrý. Hele, good. Blížíme se ke konci, vidíš? A tady zase se na... Do prčic. Vychytal si, tak to nahrajem. Hop. Jo, dobrý. Na pozice. Pojďme. Tak. Tady to už nezničíme, vidíš? Tady jsme si zavřeli cestu. Tím, že jsem ten klíč sebral. Nebo možná, jestli tam... Jo, ještě to bude, pozor. Takže... Kdysi jsem si to... Pozor. Ty vole, ten je těžkej, zabij ho! Já ne! Tak znova, jo? Dobře. On je strašně rychlej totiž, to jsem právě si pamatoval, že tady je nějaký takovýhle zvláštní. Ten, co běží ze spoda, tak je hrozně rychlej. No, sice... Nebyl nějak extra těžkej, ale... Přesně, nebyl těžkej, ale... Byl nebezpečný. Tak dobře, takže tady máme splněno, otevřeli se nám dveře do exitu. Některý levely mají dokonce třeba i víc exitů. Strašně zajímavý, jak je ta hra provázaná. Do více levelů, že můžeš jít rovnou přeskočit pár. No, přesně, přeskočit pár nepřátel a tak. Je to fakt zajímavý. Nepamatuju si žádnou jinou hru, která by to takhle měla. Tak, hop. Šup. Splněno. Tak, tady nám opravdu zase vidíme, co tady je. Co jsme vyžrali z pěti možných... Co to je? To jsou nějaký ty... Jo. Ty nody, ty čtyřka, přesně pět tak. A čtyři. A to je kolik jich kdo z nás... Kolik jich kdo z nás to jako třeba rozsvítil. Kdo z nás kolik sebral klíčů, jo. Kdo penízku a tak. Vidíš, že já jsem se činil docela. Já jsem se činil v klíčích teda, že? No. A ty máš to 435 a 165. A jinak nody jsem snad zničil všechny jenom já. No, zajímavý. Jenom ty, no. To je zajímavý. A tady vidíš procentuálně dole, že pod tím barem takovým, jo. Tak vidíš, kdo z nás to procentuálně. Takže já jsem se mám hodně teda navrch jako. Já jsem se účastnil ze čtvrtiny v týdnu. No, prakticky. Jo. Tak zkusíme teda ještě level. Tady je nakupování, což je taky docela zajímavý. Za ty utržené penízky si můžeme zvýšit tady schopnosti. Přesně tak. Zajímavý je skill, to je strašně zajímavý, protože ten ti jakoby zvyšuje další možnosti, které máš. Třeba si třeba můžeš přidat, potom ti to přidávají víc zdraví, nebo můžeš být rychlejší a tak dál. A to ten gentleman poměrně jako má. Tak já si ho dám, skill. Asi jo, a vidíš, poskočilo ti zdravíčko a tady vpravo se objevila ta zbraň. Jo, tam dole, tady tohle. Přesně to, co se rozsvítil. Tak tam 250. Se objevila ta zbraň, weapon power up, takže si ji můžeš koupit za 250. Ouší mám. Perfektní, to je opravdu dobrý, protože posílení zbraně je důležitý. A teďka já se nabuřtím, protože já jsem měl těch penízků hodně. A já bohužel ten skill nemám, protože ta moje postava je taková trochu stupidní. Aha. A on prostě nemá možnosti, víš? To je fakt strašně zajímavý, že tady je i braný to takhle, že? Takže já si můžu maximálně dokoupit zdraví a můžu si koupit nějaký střelný zbraně. Jo, teďka mi ten skill poskočil a můžu si taky koupit, tak to je dobře. Takže v rámci toho, když se vyléčíš, jo, tak se ti poskočí ten skill, takže... Jo, tak nevím, zbraň, jdeš do toho, ty můžeš, ty máš koupit. Peněz, panečku, ale... Takže asi to už nechám. Nechám si nějaký na příště taky. No, já myslím, že bychom asi mohli prozatím tento... Tak nakoukneme ještě do levelu. Nakoukneme do dalšího levelu a tím bychom asi tento zatím let's play ukončili.
Tak trošku tak, jo, jiný vidíš? Prostředí. Jo, trošku jiný, ale je to pořád stejný svět. Jenomže... Já mám jednu oranžovou, nebo teda... Ano, oranžovou kuličku v té mojí sérii těch střel. Jo, vidíš, no to je ono. A já už mám taky. Já už mám dva, takže ještě se, myslím, seberu jednu nebo dvě, ty special gány, a budu pak střílet dvojitý střely. A to už je poměrně slušný. Takže to je vlastně, takhle se vylepšují ty zbraně, no. Tak já myslím, že asi pro dnešek by to stačilo, aby jsme to zase nepřeháněli s Chaos Enginem. No a budeme se těšit na příště, je to zajímavá hra, my si to teda trošku náš takový splněný sen, že si tady s Ivosusem konečně tuhle hru zahrajeme. Tak doufám, že se vám to bude taky líbit, jako opravdu ta hra je moc pěkná, doufám, že to taky oceníte. Hudba skvělá, jedna z mých nejoblíbenějších her. Jsou taky návraty k tomu. Uložil si prosím tě pozici? Ano. To si udělal dobře. Protože budeme příště začínat tady od té pozice. To bude hezký, no. No. Jsou to taky návraty k těm kořenům, té Gamesy. Přesně tak. My jsme to poprvé se s tím setkali na Amize. Bylo to skoro úplně to samý vzhledově. Hudba byla asi o trošku lepší, ale... To jo, ta Amiga byla... Ta Amiga to dokázala podat dobře. Dobrý, takže... Tak jo. Loučíme tak se. Děkujem za sledování, děkujem za to, že jste si nás že jste nezrušili odběry. Přesně, protože jsme měli teďka dlouhou pauzu a budeme se snažit přispívat, jak to půjde. A jak jsem říkal, já jsem se přestěhoval, takže všechno, veškerý ten technologie se musel poskládat, nějak obživit, místo, najít čas a takovýhle věci. Tak přesně je. Tak, nepřejte si vědět to, jak jsme dneska zapojovali, jak jsme po dlouhý době zapojovali všechny tady ty propriety a ještě navíc PS3. Ještě jednou zopakuju, hrajeme s NESovou verzi z PlayStationu 3, kterou grabujeme na PCčku. Přesně tak. Úplně fantazie, takže dokážete si představit, že to bylo trošku logisticky jako problém, ale ne takovej, aby jsme ho nezvládli. Je to my, tak? My dva. Přesně. Není nic, co bychom nezvládli. A s tímhle se rozloučíme. To je hezký. Takže jo, mějte se, ahoj.